den, sousedko. Co jsi s tou kamerou? Dobrý den, musím vás zeptat, sousedko. No. Do práce? Áno. Prečo? Sousedko, já bych měl... Na to čemu? Já bych měl pro vás takovej návrh. Návrh? Aha. No, počúvam. Nechcete si vydělat teďka hned 2000 korun? Srandujete, ne? Akože a za čo? Já už jsem si totiž to všiml v minulosti, No. že máte takový jako přednosti. Já bych vám dal 2000 korun, kdybyste mi ukázala prsa. To ne. Sranduješ, ne? Ne. Jo. Jako, halo. To si tu nějak komediu točíš, ale... Ako si vyděláte raz, dva, dvojku. Ne, ja idem teraz do práce, ja nemám čas. To, takéto veci. Ja sa hanbím. Ale to by vám trvalo 10 vteřin. 10 sekúnd. 10 sekúnd. Ja vás takto zdvihnete tričko a máte dvojku. Nebláznite, to si nejakú sianu, že to niekde v telke to ukážete kamarátom a sa budete chváliť, že ako si to máte. Ne. Tak? Ja neviem. Ne, radšej ne. Ďakujem, ale to ne. To není dobrý nápad. Ja mám priateľa, teda skoro manžela. A... Doma? No. Hele. Teraz. To je skoro 4000. A? Čo s ním? Já bych hrozně chtěl vidět vaše kozy. Ne. Ne, však tu kúsok mám snúbenca. Kolik vy děláte v práci? Já nevím. Co vůbec děláte? Ja? Predavačku. Kolik tam vy děláte? Ako kedy? 12 000? Takže dám vám polovinu. Polovičku za to, že za 10 sekúnd vidíš moje prsa. Peť! Ivo mi ukážete kozy. Ne. Já vám to ukážu. Neverím. Víte. Hele, manžel to neuvidí, nikdo to neuvidí, to je jenom pro mě. Pokud to vám dám, jenom mi ukážete prsa rychle. Ne, to ja neviem. Že vonku aj tak zima, čo ja vám to budem ukazovať prsa, ale takéto veci to ne. Ale však to se iba rozopnete. Ne, však to kúsok bývame, poďte prejsť, bože. Kam chcete? Takéto veci. A kam idete do práce? Nechcete odviesť? Fakt, tak vás odvezem do práce. Dohodneme sa cestou, čo vy na to? Je to ťažké otázky hneď z rána. Fakt, ja vás zoberiem do práce, dohodneme sa cestou.